Číselný obor 0 až 100, početní operace v oboru čísel 0 až 59, strana 7, cvičení 4. Přečteme si zadání. Příklad graficky znázorněte, vypočítejte a napište odpověď. Je tady něco červeně, tak si to z hůru noha přečteme. Nápověda při představování. Podáváme vždy pravou ruku. Tak, to je pravda. Pravou ruku při představování, i když jste leváci. Tak, žáci se představovali panu řediteli podáním ruky. 42 žáků podalo panu řediteli při představování levou ruku. 9 žáků podalo pravou ruku. Kolik žáků se panu řediteli představoval? Řekněte, kolik žáků se představovalo správně. Zajímavá slovní úloha. Takže si vypíšeme důležité informace. Levá, levá. No, když to bylo představování, asi ruka, že jo? Takže informace by měla být tato důležitá. 42 při, při levou rukou. Tak, 42. I hned zakreslím. 10, jde jednou desítkou, 20, 30, 40, dopíšeme desítky, aby jsme to nepopletli. Máme 40, pozor, ještě dva, dvě jednotky, 42. A teďka pravá, myšleno ruka, takže to vidím tady, informaci 9. A s názorním jiná ruka, jiné kolečko. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9. Tak, co se po nás chce? Kolik žáků se panu řediteli představoval? Čili celkem dáme to dohromady. 42 plus plus 9 rovná se. Tak, a teď mám problém. Já to nevím hnedka z hlavy. Můžu si pomo pomoci? Mohu, mohu si pomoci vzpomínkou na lehčí příklad. Pamatujete? 2 plus 9. Ano, jak jsme si pomohli? Pomohli jsme si rozkladem přes desítku. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. Utvořili jsme novou desítku. A teď jsme to druhé číslo, ten druhý sčítanec. Rozdělili do desítky a přes desítku. Takže do desítky 8 plus 1 za desítkou rovná se 11. Takže 2 plus 9 rovná se 11. Jenže pozor, tohle nám jenom pomůže. My tady máme příklad 42 plus 9. Takže koukejte, jak to pomůže. 42. Plus 9, použij stejný rozklad, plus 8, ne do 10, ale do 50, plus 1 rovná se 10, 20, 30, 40. Tady je desítka, ještě jednou takhle, 51. Takže mi pomohl rozklad, který jsem používal u lehčích příkladů, ale mně může pomoci ještě něco rychlejšího já prostě vím, že 2 plus 9 rovná se co? 11. Takže 42 plus 9 v nové desíce 51. Ať si pomůžete, jak si pomůžete, pokud se dostanete ke správnému výsledku, tak je to v pořádku, takže 42 plus 9 rovná se 51. Tak a ještě nám tady chybí odpověď kolik žáků se panu řediteli představovalo. Panu řediteli, pozor, druhé pomocné lince a velké písmeno na začátku věty. Panu pa. nu no, řediteli, jak to napíšu? Tam je tady to mám, tady mám vzor. Když někdy nevím, jak to napsat, tak se podívám do textu. Ředí, je měkká souhláska, napíšeme měkké i, do měkké i, takhle, ale li, to ještě nevím, takže to opíšu. Měkké. Řediteli, panu řediteli, ře, dí, teď to všechno doplním, ře, dí, se, představovalo, to je dlouhé slovo, pomalu, p, -řed s, -ta -vo -lo, pozor, abych to neměl představovalo, představovalo, co jsme vypočítali, 51, 51, čeho, žáků, žáků, dlouhé u na konci slova, Žáků, takže kroužek a na konci věty tečka. Tak to by byla odpověď, ale ještě tady bylo něco. Řekněte, kolik žáků se představovalo správně. Takže pokud výjdu tady z té nápovědy, kde je napsáno, že se představuje pravou rukou, tak to teda to byla katastrofa. Pravou rukou se představovalo pouze devět žáků, takže bych mohl říct, že jenom devět žáků se představovalo správně. Těch 42 žáků, teda nevím, co, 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 No, dobře, asi se to ještě naučí. Ale teď mě napadá, nebyli to skauti? Skauti si dá, podávají levou ruku. Takže u skautů by to bylo dobře. Ne, já teďka nevím. Ale pokud to byla normální škola, tak to bylo tak správně 9. Pokud to bylo u skautů, tak správně 42. Jak to bylo, nevím. Rozhodněte.